Český vlastenec Antonín Blaník slavil 100 let vzniku republiky. Jeho spolupracovníci Knitlová a Havránek se rozhodli připravit mu malý dárek. Podaří se jim dostat dosud tajný materiál na veřejnost? Řekněte mi tu adresu. Radlická 10, Praha 5. To vypadá, že ta adresa existuje. Tak tam pojedeme. Pojedeme. Podle fotky to vypadá jako nová kancelářská budova. Takže činžák to není? Ne, podle fotky to vypadá jako kancelářská budova. Takže vila v Průhonicích to není? Ne, kancelářská budova na Smíchově. A. Knitlová a Havránek během cesty musí překonávat různé překážky. Nakonec se jim přeci jen podaří adresu nalézt. Podívejte se! Podívejte se, to by mohlo být ono! Nejsem si jistý, ale stojí to za prozkoumání. Jsou tady dveře! Myslíte si, že půjde se dostat do té budovy? Ona by to šlo. Já. Dobrý den, já mám pro vás zásilku. Já jsem Havránek a jedu sem až z Prahy. Tak co? Teda to byl masakr, to jsem nečekal. Co si o tom myslíte? Ty lidi jsou vyděšený k smrti. Ty bláho. Já myslím, že se něčeho bojí. Tak teď doručíme ty ostatní. Jo. Knitlové s Havránkem se nakonec podařilo utajený materiál dostat do všech důležitých redakcí a televizních stanic v České republice. Zvláštní uvedení mimořádných epizod ke stému výročí republiky pro vás budeme i nadále sledovat.